Sponzor pořadu, advokátní kancelář JUDr. Michaela Švecová. Spolupracovalo na focení tady tohoto kalendáře. Kdo vás třeba nejvíc zaujal, co bylo pro vás nějak oříšek, kdo nešel úplně nastylovat. Můžete nám něco říct tady k tomu fotografování? My jsme to dělali letos už po druhý, takže už jsme věděli trošku, do čeho jdeme. Takže snad se bude líbit, snad tam je trošku nějaký vtip. Je tam zajímavý taková věc, to jsme tam v loni neměli, že každý, kdo se fotil, tam nechal nějaké poselství právě pro dětičky. Každý máme svou hvězdu a jestli je šťastná nebo nešťastná, to nezáleží o to, jestli tam někdo se hádá s někým, ale jde o to, že abychom si to my udělali. Každý by si měl najít koníčka, najít to, co dělá rád. Já bych hlavně popřál těm lidem, kteří mají to dobrý srdíčko a takovou tu chuť někomu pomoct, aby se jim to dařilo. Ono to je strašně těžký a dneska je tolik nadací a všeho, že se v tom nedá orientovat. Ale já, jak říkám, já těmhle těm lidem moc nevěřím a nezúčastňuju se rád toho. Ale nadace Šťastná hvězda je Alenka Skovajsová a moje manažerka, prostě hodná duše, která se stará třeba i o kočičky, o pejsky, o ty nejméně v podstatě jakoby pro někoho potřebný. A dělají to nadstavbou tím, že vlastně se starají a pomáhají penězma a docela velkýma, že umějí vybrat ty peníze, ale zároveň je dát tomu, kdo si je zaslouží. Kapela z Brna, Francis, co připravujete, nebo co, jaký byl třeba letošní rok 2018, protože blíží se nám vlastně konec roku, co plánujete ještě, kde vás můžeme vidět případně? Teďka připravujeme dva singly nové a připravujeme se na příští sezonu, která bude samozřejmě, no doufám, plná koncertů. A nejbližší koncert se můžete přijít podívat na Vánoční náměstí do Třebíče 17.12. Já si myslím, že dnešní večer byl úžasný, že se povedl a děkuju všem umělcům, kteří přišli, podpořili nadační fond a hlavně, že se vyfotili, protože zase penízky půjdou na nějaké nemocné dítě na zaplacení rehabilitace. Moc děkuju. Tady po mé levé ruce je Majka, což je PR manažerka nadačního fondu Šťastná hvězda. Tak co tvoje Šťastná hvězda dnešní večer? Tak já myslím, že za sebe i za všechny, kteří tady byli, já musím říci a podpořit Alenku, že se dnešní večer vydařil a tak, jak je zní název kalendáře z pohádky do pohádky, tak doufám, že pro všechny děti, kterým budeme pomáhat, že se jim ta pohádka splní a že jim pomůžeme. Já s nadací Šťastná hvězda spolupracuju opravdu už skoro 5 let a jsem tu možnost vidět ty děti, které potřebují tu pomoc, prostě je to dneska všechno o financích, takže i to zdravotnictví je to tak prostě nastavené, takže ty děti potřebují finanční pomoc k tomu, aby se mohly prostě nějakým způsobem uzdravit. A musím říct, že některé ty příběhy jsou fakt jako těžké a je to takový, mě to bere za srdce a my máme ten dar, jako že jsme zdraví a že nás jako relativně nic nebolí, že máme zdraví děti. Někdo prostě tohle štěstí nemá a nemůže za to, tak jsem rád, že prostě aspoň tímhle způsobem se dá nějak pomoct, že už dneska jsou takové jako technologie, které prostě pomáhají třeba ty děti, které měly nějakou obrnu nebo prostě nějaké problémy s pohybovým ústrojím, tak je rozhejbat a rozchodit a je to strašně potom hezký vidět, jak to jde dopředu, jak ty děti díky těmhle těm financím prostě dostávají novou krev do žil a prostě chodí a smějou se, prostě žijou život, prostě, no, je to hezký. Miláčci, užívejme si života a zpříjemněme si ho tady spolu v tom společném obýváčku na planetě Zemi, protože jsme příjemní to jde rychle. Hodně úspěchu spočívá v tom, že si ho hodně lidí koupí a hodně lidí si ho pověsí, anebo i když si ho nepověsí, tak si ho prostě koupí, ale výsledek je ten, že ta nadace bude mít poměrně dobrý přísun finančních prostředků.
Tak hlavně, aby se hodně prodával, aby se lidem líbil a aby pomohl co nejvíce dětem.